Ale to smrdí jako týden stará bota. Já se to nebojím. To nejde. Ahojky, vítám vás u další ochutnávky. Tentokrát to bude trošičku netradičně. Mám tady dva hosty. Jako prvním je Molny. Dobře se. A druhý je můj manžel. Ahoj, ahoj. Vzhledem k tomu, že já dodržuju teďka keto dietu a jsem v ketóze a nemůžu jíst sacharidy, tak ochutnávku pojmeme trošičku jinak. A to tak, protože Molny miluje pálivý vlastně hodně. A protože ty se rád vyžíváš ve všech podcastech a ve všech videích v tom, jak hosti prostě jí pálivý a jak jim to vadí. Tak jsme se rozhodli s manželem se ti trošičku pomstit a uděláme takovou i menší challenge, kdo toho jako vydrží nejvíc, což si myslím, že asi vydržíš, ne? Když máš rád pálivý. My to s těma hostami jíme taky. No jo. Ale tebe to nikdy nepálilo. Pálilo. Nepálilo. Jen to nedávám najevo tolik. Ale. Jako nepálilo to tolik, ale okej. Okay. Jo? Okay. A hlavně důležitý je, že se nesmíte napít. Ten, kdo se první napije, tak prohrál. Čím bychom začali? Tady mám pro vás tyhle ty krásný čipsíky. Vem si zatím jednu na ochutnávku. To voní hezky. Ty jsi chtěl napít? Bavky. Ježiš. To je spíš dobrý než pálivý. Já věděl, proč nemám obědvat ty brdě. Pálí tě to vůbec? No. Že to nepálí? No. Tak jo. Mě to pálilo. Já nejsem zvyklá jíst pálivý, takže... Jsou extrémně dobrý. Jako trošku to cítím na jazyčku, ale ne jako, že by mě to nějak pálilo. Tady máme dalšího. Vůbec nevím, co to je, ty to dopapaj v klidu. Ale jsem na to zvědavá. Alpenliebe. Pálivé bonbonky. Alpenliebe. Hele, tak prosím. To jsou prostě Alpenliebe bonbonky. Jsou tvrdý teda, že jo? No, jsou dost tvrdý. Půjte. To docela divně smrdí. Smrdí to, ty brďo. Jestli... To smrdí jako týden stará bota. Půjte, pneumatika. A ty máš fialový? Jdeme na to, no. Tak jo. Tohle to pálí zvenku. No moc mě to nepálí. To teda to je challenge tohle. Ale já mám celku strach, co bude tohleto. No to si počkej ještě. Ale to je jako pálivý kořicí pařát. Proč, co máte, proč má pařát na všichni? Milujem pařáty. Tak, tohle to, nevím, jestli znáte, je to vietnamský sušený maso hovězí. Ono se to jí tak, že se to pokapuje ještě citronem, ale nemusí. Já to mám ráda i tak. Měl jsi to někdy? Ne, to je výbor. Já tohle jím normálně po kvantech. Vždycky jsem si objednala 4 a 4 jsem snědla na posezení. Ale tohle by si mohla dát, ne? Ne, tam je cukr. Tam je cukr. Jako je to... Tohle to ti bude strašně moc chutnat. Ono je to takové jako slepený. Tohle je výborné. A je to hodně palivý. Ne, jako není. Je to takový, víš, jak to taky umami sladko kyselý dobře. Akorát to musíš takhle prostě o to, jak je to sušený hovězí maso. Prostě. Mně to chutná dokonce víc než to český. Než to je moc dobrý. Megavy. To by tam byla nějaká citronová kůra. Je to sladko, kyselo, pálivý. Takový to, když si koupíš takovou sweet chili omáčku. Přesně. Víš co, na tom nejhorší, že ty přestaneš jíst. A za 5 minut bys si chtěl loupnout zase další kůru. Ne za 5 minut, mě stačí 10 vteřin. Že to je strašně dobrý. Jak pokud vám můžu doporučit, tak reálně lepší než klasický, ne český, ale lepší. Klasický sušený maso, když koupíte. Jo, tohle je fakt. Tohle je skvělý. A když je to takhle natrhaný, mě to chutná víc než takový ty plátky, jakoby. To je fakt skvělý, to je jako chuťový úžasný. Jako dárek ti nechám, takže to si potom dopapej klidně v klidu. Ukáž. Jako bez prdele to. Ale já už jsem to měl několikrát. Ale kamaráde, já to dávám svým psům. Takhle voní psí mňamky. Abych to uvedla na pravou míru. My jsme měli doopravdický kuřecí pařáty, který se jakoby mají jíst, ale tohle se dává do takovýchhle polívek. Proto je to obalený tím, že tohle je to ochucený. Že a ty se to rozpustí, dáš... jasný. A udělá to i vývar rovnou. Jo, chápeš? Že se to dáš do nudlí. Proto to prostě. No, proto to voní jak. Ano. Jasný. Takže je teď na vás, že jestli to chcete ochutnat takhle, anebo si počkat, až bude ta polívka. Takhle, nejsem amatér. Ne. Ono to má, škoda, že to je takhle slepený, protože ono to tam má hezky takhle vidět i tady ty prstíčky. Já to vidím, ne? Zrovna tady je nejvíc. Já tam vidím tady krásně. A čekaj, já vám to ukážu. Ta ostří se, kuře, tady je malý pařátek. To je fakt divný. To je jako extrémně divný. Já se divím, že ty hosti to fakt ochutne. A co tam je nechtíček ještě? Nechtíček, mil. Hele, já vám nevěřím, protože stejně nakonec řeknete, že si děláte prdel. Že to do toho Vietnamci nejí a vy si děláte tam sedí. Ne, tohle fakt jí. My to do toho fakt jí. Ne, tohle fakt jí. Sorry, ale tohle to je na vědecký účely. Jako chuťově to není špatný. Já ti to klidně potom dám do polívky. Ne, děkuji. Nikdy by mě nápadlo si dát prostě jako svačinu, že. Ale já tohle to budu dát svým dětem. Omlouvám se, ochutnal jsem co nejco to jde. Chutná ti to? Jak si pachne. Kdyby si úplně zapomněl, co to je. Chutná ti to. Ale kdyby to pro mě bylo tepelně zpracovaný nebo trošku ohřátý, tak to možná chutná. Jako KFC, že jo? To zase nepřeháně. Jako, to jako Ne, není to vůbec špatný. Na denní bázi bych si asi prostě nedával pařátek. Jako. To mě nevadí. Mám něco chuť. Já si dám pařátek. Toto je sepě, ne? Seafood, jo, tady je sepě. Pořádný kuzu, znaš?
To smrdí jak zvratky. Ne, to smrdí jak kočičí žrádlo. Strašně smrdí. Dívej. Fuj. A ono to pálí vždy. Docela. Pálí? Trošku? Jo. Je to dobrý? No, nepálí tě to. Jako? Já ho nic nepálí. Ale pálí, to není o tom. Kdo viděl v podcastu, tak ho nic nepálí. A to není to, že mi to nepálilo. Já to cítím, pálí to, není to úplně, že... Samozřejmě, pak cítíš, že začneš lehce potit, porosíš se, ale to dobrý. Já jsem chuťově. Se dobá na tu polívku. Tohle pálí, ty vole. Pálí tě to, hodně, potřebuješ napít. Co je výherní, co je cena, když vyhrajete? Budete mít dobrý pocit, že jste vyhráli. To je hlavní cena. Proto to dělám. Ale já se najím, já jsem v pořádku, jak ani nepotřebuji. Tebe tohle nepálí. No nezajídej to masem. Ale je to chutná právě. Já to nemusím zajídat. Ne, tohle fakt pálí, ale. To jestli tě nepálí, tak jak umíš jí spálit. Já to cítím lehce. Jestli tě mám lehce orosí čelo. Tohle už je na hraně, že už skoro potřebuji napít. Pak? Ale. Dělej. Ty vole, jo, to fakt nepálí, jako jo. No, jdeme na tuto skvělou polívku. Já už jsem jednou měla, myslela jsem, že chcípnu. Jo. Takže dvakrát víc spicy, než by to mělo být normálně ramen. Takže jdu to připravit, vy vydržte a vidíme se zase za chviličku. Let's go! Let's go! Tak máme to uvařeno, není to polévka, jsou to vlastně nudle, které, já se připravím jak v jídelně, ty vole, nějaká vychovatelka, učitelka. Pane kuchařko, já ho nechci. Pane učitelka, já už to nebudu žrát. Tak, papejte a jsem na to zvědavá. Měl by to být jedny z nejpálenějších ramen. Já bych řekl, na první dobrou. První vůni je to velice kvalitní. Normálně ten glutamát je tam úplně prošpikovaný. Cítím, že to nebude úplně příjemné. Ale vodu tady máte ready. Ale, tak takže celý, jo? Celý to musíte sníst, ano. U těch nudlí je strašná nevýhoda, to najíždí postupně. Jo. Mě to až, já si pamatuju, že až tak za 2 až 5 minut to začalo jakože. A to už jsi měla? Manžel mě připravil s tím, že vlastně to bude jakoby dobrý, ale já jsem zda, že se posel. To prdele. Už tě to pálí? To musíš rychle sníst. Přijde tak velká napětí. Prvá. Jo, dobrý. Cože? Furt nic, jo. V pohodě, brácho. Jo. V pohodě? V pohodě úplně. Nic není. Já jsem tohle bojím. Ten se ještě vychutnávám. Já bych se ještě přidal. Jo, ale. To si děláš prdel, vole. Co děláš? On tady flerkoval takhle. Ježiš, že ten palíš. Já se jdu tvářet jako, že mě to nepálí. To nejde. Jako je to pikantní, nebudu říkat, že? Už. Já to cítím, já jediný co, tak se porosím. A zatím tam nic nemáš teda. Jo. Ale seš trochu spocený. To je normální. Ale jak to, že tě to nepálí v dušce? Už mě to přestává pálit. Tak vylízi talíř. Řekl jsem všechno sníst? Všechno. Tak. Tak jsem mě tak zabil. Teď to bude ještě pálit víc, ne? Jo. To už se i a víš co, ještě rty jsou v tom vymáchy, tak jak já jsem si vymáchal. Tak neboj se toho. Neboj se úplně. Prohele, jestli to neolí zhrad. Teď to zase naběhlo. Jo. Dáš si? Je fakt dobrý. Jo. Počkej, já se vám zkuším vysmrkat, jo. Hele, oba jsme se nenapili vody. Jo, takže jste oba vyhráli, takže gratuluju. Yes. Pokud chcete vidět tuhle tu nudnou ochutnávku jídla, kde to není vůbec pikantní a tady pan Aziat malem umřel, tak to pusťte ještě jednou. Děkuji, že jste dokoukali až sem a vidíme se zase příště u další ochutnávky. Nezapomeňte dát komentář, like, odběr, zvoneček, ať vám neuteče další každý nový video. Máme i vlogy každý den i ochutnávky sem tam, takže... Čumte, sledujte, odebírejte, máme vás rádi. Yes. Čau, alevederči. Ahoj.